Stevardovi, hej. Úvodná prvá situácia. Ako by to malo vypadať? Už jenom nastupuješ do letadla, jo. A letadlo je... To je takový skříkama. Ne, to má jim vole letadlo. Stíhačka to má. A já takhle přijdu tudy, a tady je ta kulička, jo? Takhle kulička, a takže se nastupuje ze zadu. Já vždycky za křídlem, víš? OK, čili nech se páči, prvá situace, že ako by to malo vyzerať správně, si pozrieme teraz. Dobrý den, krásný dobrý den, bonbon. Velmi laskav, aby vám nezalehly ouška. Mohl byste mě prosím uvést na mé místo pro invalidní pasažéry? Určitě, určitě. Už jsme vám vaše místo pro invalidní pasažéry připravili. Jsem rád. Mohu se zeptat, je to taková impertinentní otázka, počuráváte se? Ano, někdy se počuju. Nevadí, nevadí, nevadí. Sedadlo je pokryté igelitou. A myslím, že to není ani, nemusíte se za to stydět. To není nic hrozného. Vždyť podívejte se na sebe. Vždyť jste vlastně úplný kripl. Nevím, to se tak říká, ale já to nemyslím takhle. Ale mě to nevadí, když mi někdo přece říká kripl. Kdybyste kriple byl tak laskavý. Situace, jako by to malo vypadat, nemusíš se sami nebudu představit, ale tak budíš. Ako by to malo vypadat, keď prichádza pasažér? Opravdu, jste ochoten na to přísahat? Ano.
tak řekněte na mou duši, na mou duši, na vsi, na handicapované svět. Tak teď vám úplně věřím. Takže, naše letadlo je vybaveno 28. Je po stranách letadla, jeden nahoře, dva dole a tři jsme nechali na. V případě nehody se nad vámi vykouje kapačka. Nejprve si aplikujte jehu, teprve poté uvolněte kapán. Kapány. Mám to ještě z jednou zopakovat. Mám se to namažit. Naše letadlo je vybaveno 26. Ale ako by to nemalo vypadat tak? Jo, no přeš, ani jedna moje nevidí, nikdo neslyšíš. Když poletíme, nemůžu jenom chodit. Takže neslyšíš, jo? Ne, vole, neslyším vás, já vidím nějaký. Dobře, dobře, buď tichá teďka. Bezpečnostní vyhledy. Vyhledy, hovadiny prostě, aby třeba jedno zvítne, což se určitě známe. Já vím, že já mám spolu celý život. Takže půjdeš se mnou. Říkám jenom tobě, protože v tom letadle se říče jenom ty. S námi bude jedině takový krv, jako si říkám. Tak jak jsi či byla, jo? Tak to je jediný od té, jak se můžeš dostat ven. Jo, dobrý. No, takový ty věci jako, ale to, jo, kdyby, jako, nebyl vzduch nebo co? No. Jo, tak ti tady si ta letadla věř, jo, si na kazečku. No. Ale nejka je hluboká. No. Nejdřív, to děláš sobě. A to uděláš až nějaký, až to někomu, tak kdyby dál někdo se to přistoupil. No, to je celý prostě. Tohle to je pro mě klas, teďka tady bude pro biznis, jo? To znamená prinesenie jedla a možnosti teda, že čo sa všetko dá. Cestovní dokladně. Já jsem,
víte, za mě to zaplatil Svaz Imaru. Aha. Že takhle letím na Bahamy. No prosím vás, to jsou věci. Hamejte, hamejte, hamejte. No je to výborné. Budou turbulence potom. Neříkejte. No, bohužel, omlouváme se. Nevadí, mám prostě udělanou to. S vámi to tak krásně vyniká ta cesta. No, Dáte se také? Ne, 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 ne. Tak je to lidské, že? Víte co, já vám dám 105, ne? Jen tak plníte. Ne, to ne. Kolik byste chtěl 1000 korun? 5000. No, já vám 10 tisíc, až přestane. Ne, a já vám dám 20. Ano, jenom za to, že jste takový milý, handicapovaný člověk. Máte dobrou duši, hodně jste varli. Vy jste heterosexuál. Máte svaly. Jste drsný chlápek, takové mám rád. Teď si zmíněláte to. Za 26. východem máš když tak sexuálně uspokojený. Zemi si přivodil, že budou turbulence.